Bohatství není o majetku, ale o vědomostech. Peněz není nikdy dost. Při těchto cenách, které teďka jsou, tak v téhle době... Abych já sám sebe považoval za bohatýho. Abych se jako řekla, že jsem bohatá. V dnešní době to je podle mě docela vysoká částka. Považovat se za bohatou můžu i bez toho, aniž bych jako měla peníze, jo, ale tak já nevím, dejme tomu třeba 35 tisíc. A za bohatou mě by stačilo třeba 30 tisíc. 40 měsíčně, jo, to fajn, zaplatila bych nechty, vlasy, to by mi stačilo. Nejsem náročný, takže mě by stačilo 40 tisíc. Takový 40, abych si žil v pohodě život. Teď takhle, když jsem sama, tak třeba 40 tisíc. Asi tak, abych byla schopna uživit svoji rodinu. 40 čistýho. Já nevím, třeba 50 tisíc. 50 tisíc? Tak od 50 vejš. 50, 60 mi stačí na dar. Tak minimálně aspoň 50 tisíc. 50 tisíc. 50. Těch 50? Tak určitě 50 až 100 tisíc. Tak pro mě bohatá je jako spokojený člověk, který si zaplatí to, co chce, takže jako jich 60. 60, 70. 60, 70 tisíc. Tak 70, 80 tisíc určitě. A mě by to stejně nestačilo, takže to jedno. Tak 80 tisíc. Tak 80 a si myslím, že to by bylo jako v pohodě. 80 plus si myslím, že člověk je vyloženě bohatý. 100 tisíc a vejš. Prostě tolik, abych to prostě nevyčerpal za ten měsíc, abych si prostě mohl dělat, co chci. Nevím, 100 tisíc? Třeba Kiliána. Jako to minimum je podle mě aspoň 100 tisíc. Aspoň 100k. Kolem té stovky už se dá považovat, že jsi docela bohatý. Já nevím, asi 100 tisíc. 100 tisíc. Asi jo, dejme 100 tisíc. 100 tisíc aspoň třeba. 100 tisíc. 100 tisíc, aby se jako člověk mohl jít jako na nějaký vyšší úrovni. Kilo měsíčně. Tak kilo. 100 tisíc. 100 tisíc. Přes 100. Přes kilo. Já bych byl spokojený s kilem. 150 tisíc měsíčně. Chtěla bych docílit, já nevím, třeba tak těch 100, 150 měsíčně, by se mi líbilo, no. No, dvě kleče měsíčně řekněme třeba. Tak 200 tisíc. 200 tisíc. 200 tisíc. Abych se považovala za bohatou, jako. 200 hodrů. Tak 200 tisíc. 200 tisíc. Nevím, 200 tisíc. 200 tisíc je v dnešním světě jakoby nic, no. Ale tak, když bych si představila, že je to měsíčně, tak by to bylo asi celek. 4 milionů 250 tisíc by bylo v Česku OK. 250 tisíc českých korun měsíčně, já bych si povedal, že jsem bohatý. Tak asi těch 300 tisíc. Minimálně 400. 500 tisíc a plus. Tolik, abych uživil rodinu a ještě jsme měli peníze na zábavu. Tak jestli máš rodinu, tak minimálně půl míče. Aspoň takových půl mega. Milion. Milion měsíčně. Možná tři. Milion. Ne, míč, dobrý. Míč, jako už bych si řekla, že asi jako je to dobrý. Hele, milion měsíčně, tak už jsem asi dobrý. Milion měsíčně? To já bych asi řekl jako milion. Tak by mi to stačilo. Těch milion měsíčně a pak mi to bude stačit. Ta bych musela pak jako vydělávat jako těžký miliony měsíčně. 50 tisíc eur. Já nevím, třeba milion denně. Hrozně moc, miliard dolarů. Já to nemám nějak nastavený a stačí mi, když prostě mám na ty své základní věci. Což znamená mít kde spát, jídlo, dohromady může být třeba 12 tisíc. Abych dokázal zaplatit to, co musím, a když zbyde něco navíc, tak jo. Samozřejmě udělat si radost občas, koupit si něco hezkýho, je potom radostí mou, ale bych nedokázal říct nějakou určitou finanční částku. Samozřejmě teďka to pro mě může být nějaký a za pár let, až budu mít třeba rodinu nebo budu mít jiný vyhlídky, tak zase jiný.